Skupina Nova uvádí Vánoční sen. Jak to je? Hlavní výhody belfastské agentury. Kreativita, loajalita, sebevědomí. Sebevědomí? Sebevědomí. Za 5 let bych chtěla být na pozici viceprezidentky marketingu. To je mým snem. Neběhej tady! Dobré ráno. Ráno. Teto Penny, podržíš na okamžik svou netes, prosím? Nezdar. Díky. Stráko. Ahojky. Ahoj. Mohl bys, nechci si ušpinit sako. No jasně. Kolik jsi dorazil? Jsem úplně grogy. Ale mám skvělé záběry. Divoké ovce, rysa. Takže už máš všechno? Jo, další focení bude až po novém roce. Slibuju. Jo. Ahoj, Taylor. Dobré ráno, princezno. Že to dnes tetíč se sluší. Ohromně. Děkuju, Taylor. Tetu dnes totiž v práci čeká důležitý pohovor. Ano, kvůli povýšení. Myslím, že neví, co je to povýšení. Zmlkni. Zlato, zajedu dnes s Brianem pro stromek. Vím, že je to naše tradice, ale Taylor a Chet mě uprosili a ty máš ten pohovor. Nebo můžeme to můžeme... jindy. Jo. Ne, do Vánoc zbývají jen 2 týdny, jen pro něj zajeďte. Určitě. Jasně, jeďte. Málem bych zapomněl, večer se staví rodiče. Promiň, Pečka. Zlato, volali, když jsem nastupoval do letadla. Ten kávovar se vždycky zasekne. Sakra. Zlato, dýchej. Na to nemám čas. Hele, to povýšení máš v kapse. Neznám nikoho talentovanějšího a neříkám to proto, že jsi sejde. Do 40 všeho dobrého, tak se to říká? Nějak tak. Stuarte, nechal bys to na později. Hej, ne tak rychle, Brianne, vem mu to. Penny, nakrm malou. Jasně. Čede? Yeah. Ahoj. Na, dáš si? Ty nechceš. Díky. Zlom vás. Mám zpoždění. Pa. Jen 5. Lepší než 10 minut. Zůstaň pozitivní, Penny. S dovolením, pardon. Pardon. Dobré ráno. Omlouvám se vám. Čekala jsem vedle. Neuvažoval jsi o umělém? Ne. Proč ne?
Je hezký, vejde se do krabice. Děti mají své a nedělá čurbes. Co víc si přát? Já chci jen živý. A musí to být jedle Douglaska. Tak jdeme na to. Je perfektní. Tak vezmeš to, nebo ne? Volá Jack z Aljašské správy parku. Mně je jedno, kdo volá. Buď to zvedni, nebo mi s tím pomoz. Ahoj, Jacku. Ani se neusmáli. To povýšení nezískám. To není pravda. Vždyť jsem přišla pozdě. Moc se za ten ranní chaos omlouvám. Ještě pár dní to a dům máme hotový. Jsem ráda, že jste u nás. Stu kvůli té knize pořád cestuje. Trávím půlku roku sama. Jsem ráda, že je u nás živo. Mám vás ráda. Santa má dnes plné ruce práce. Spousta vánočních přání. Až tu knížku o přírodě vydá, splní se mu sen. Ty jsi jeho největší faninka. Přesně. Pracuju v té reklamce proto, abychom se uživili, než knihu dokončí. Ale je to těžké. Jsem tam 3 roky a nepozdraví mě ani náš sekuriťák. Vidíš? Třeba tamhle Gillingham's. Nemá to kouzlo, žádnou šťávu. Je to nuda. Kdybych je měla na starosti já, tak by těch umělých stromků 100% prodali milion. To jsem si jistá. Odjedeš? Vždyť se teprve včera vrátil. Já vím, jenže... Můžeš si to dovolit? Ne. Ale když vyfotím ty soby na Aljašce, tak bude hotová. Můžu ji konečně vydat. Vyděláme peníze. Když Penny cestovala se mnou, bylo to jednodušší a lepší. Uměla tvé fotky prodat? Jo, uměla. Ale dohodli jsme se, že půjde do práce. Abys dokončil knihu. Jo, musím ji dokončit. Helen, někdo vydělávat musí. Jsme skvělý tým. Jak jí to mám říct? To nevím, ale řekni to co nejdřív. Radši hned. Napadlo tě, jaké by to bylo, kdyby ses v minulosti rozhodla jinak? O tom občas uvažuje každý, ne? No, asi jo, ale život bez rodiny si neumím představit. Víš, jak to myslím? Rozhodnutí, co mohlo být jinak? Stu, ahoj, stalo se něco? No, totiž... vlastně jo. Volal mi Jack z Aljašské rezervace. Soby začaly právě migrovat. Slíbil jsi mi to. Já vím, ale jestli chci fotky do knihy, tak tam musím. No, a kdy odjedeš? Zítra. Zítra? Já vím, jenže jiná příležitost nebude. Měl bych to stihnout do Vánoc. Měl, jo? No, protože... Hele, já musím končit. Jsem v obchoďáku s Nicky a dětma. Promluvíme si radši doma. Dobře. Ahoj. Další výlet? Chápeš to? Vždyť se teprve včera vrátil. Proč mu neřekneš, aby nejezdil? To nejde. Když nepojede, tak se budu cítit hrozně, protože mu bráním splnit si sen. A když pojede, tak ho do Vánoc neuvidím a možná ani na Vánoce. Je to hrozně těžké. Občas si přeju, abych se nikdy nevdala. To je divné. No, asi je venku bouřka. Já si sice přála sníh, ale občas přání dopadne jinak. Šikulka. Ano. Jo. Kdo si dá trochu cukroví? Vybrali jste krásný kousek. Díky, tati. Stromeček je základ Vánoc. Máš andílka čede? Teda, ten je. Už strejdo? U nás
Je tradice, že anděla pověsí na strom teta Penny. Proč? Víš, že jsme se s tetou Penny seznámili při výběru vánočního stromečku? Ne. Scháněl jsem pěkný stromek, Douglasku. A najednou jsem spatřil Penny. A od té doby vždycky vybíráme vánoční stromek spolu. Tedy kromě letošních Vánoc. Letos je to jinak. Letošní Vánoce šly tradice stranou. Tady máš, teto. Děkuju, Čede. Tak jo. Můžu začít? Tři, dva, jedna. Pozor, Penny! Pozor! Penny! Stu? Stu? Nick? Briane, kde jste všichni? Co je to za lidi? Bueno? Haló? ¿Quién habla? Mohla bych, prosím, mluvit se Stuartem? No, señora, tiene el número equivocado. Haló, haló? Ano? Slečno Atwellová? Ano? Jste na cestě? Začínají být nervózní. Cože? Čekají tu. Na co to tam čekají? A kdo je tam? Na tu prezentaci. Musíte přijet, slečno Atwellová. Já mám prezentaci? Prosím, přijďte co nejdřív. Pardon.
promiňte, ale... Dobré ráno, slečno. Dobré ráno. Na mém místě někdo parkuje, tak jsem nechala auto u rampy. Okamžitě to napravím, slečno Atvelová. Děkuju. Je to... Jaguar. Já vím, slečno. Slečno? Chlapi, bude to skvělý. Bude se vám to líbit. A máš podklady? Co? Omlouvám se za ten nepořádek. Okamžitě to uklidím. My se známe. Jsem Arden Maxwellová. Stážistka. Tady jste. Můžeme, že můžeme. Takže o čem je ta prezentace? Vtipné. Co to máte na sobě? Do práce vždycky chodím takhle. Slečno Atvelová, nechcete do své kanceláře? Do mé kanceláře? Musím se na chvíli posadit. Vaše poznámky? Černá káva v bílém hrnku. Jste spokojená? Kolikátého je? 13. prosince. A vy jste? Jmenuji se Paula. Paula. A vy mě znáte? Jistě. Znám vás, jsem vaše asistentka. Oh. A já jsem? Penny Atvelová, viceprezidentka marketingu. Jste v pořádku? Jste bledá jako stěna, abyste neomdlela. Sí, bueno. Musím jít. Co prezentace? Rodinné problémy. Je dobrá. Pardon. Jsem tady už rok a ona mě ráno vůbec nepoznala. To mě nepřekvapuje. Proto se jí říká barakuda. Zdá se mi těsný, zvětšíme ho. Aby Nikki. Dobře seděl na prstě. Tady jsi. Co, ty tady? Potřebuju s tebou mluvit. Dobře, ale teď mám zákazník. Hned, Nikki, prosím. Jistě, jo, pardon, to je má sestra, ještě nikdy tu nebyla. Nick, ta, jo, teď. Musí to být důležité, omluvte mě na okamžik. Děkuji. Pojď sem. Pojď sem. Co se děje? Dneska se celý svět zbláznil. Hlavně se uklidně, dýchej. Dobře. A řekni mi, co se děje. Nejdřív se probudím a Stu nikde. A tak jsem myslela, že je třeba na Aljašce. Jenže v celém domě po něm není ani stopa, jakoby ani neexistoval. Zadrž na okamžik. Zkouším volat. Kdo je Stu? Stu, můj manžel, Stu. Manžel? Cože, vždyť nejsi vdaná, Penny. Jistě, že jsem. Jsem vdaná. Vždyť jsi mi na svatbě šla za svědka. Hele. Můj prsten musel mi někde... Penny, strapňuješ mě. Zkus zavolat Brianovi. Ten bude vědět, co se děje. Nemám jeho číslo. Kdo je Brian? Cože? Tvůj manžel. Já nejsem vdaná. Co to s tebou je, Penny? Ne. Penny? A tvoje děti? Co tvoje děti? Jaké děti?
Musím pryč. Penny, tak Penny. Penny! Ráda tě vidím, Penny. My se známe? Já tě znám velice dobře. Oh, vy jste ta paní z obchoďáku, z fronty na Santu. Tak jak se ti to líbí? Co, jak se mi líbí? Tvé přání. Mé přání? V té frontě jsi přeci přála, aby jsi nikdy Stewa nevzala. Tak jsem ti to splnila. Nemáš zač? Dobře, dámo, co jste zač? Můžeš mi říkat Jane. Píše se to s Y uprostřed. A co ty řeči o splněných přáních? Mojí prací je plnit vánoční přání. Teď plním právě to tvoje. Nebo jak se dneska říká, jsi můj klient. Santa dělá hodně pro děti, ale dospělí taky mají svá přání. Plníte přání dospělí? No ano, už jsem splnila přání babičkám, studentům, politikům, mnoha politikům. Jednou to byla slepá majoretka, která si chtěla stát. Raději půjdu. Jak jste to udělala? No, ale však víš. To nevím. Teď vážně, kde je můj muž? V tomhle světě si Stewarta nepotkala. Splnilo se ti přání. Žádné závazky ani povinnosti, co by bránili v rozletu. A moje sestra? Tvé přání ovlivňuje i ostatní. Sestra se s Brianem seznámila díky tobě a Stewartovi, že? A protože si v tomhle světě nepoznala Stewa, nikdy nepoznala Briana. Oh, začíná mě bolet hlava. Oh, na to bych možná něco měla. Ne, musíte to přání zrušit. To nejde, má drahá. Tenhle svět ti leží u nohou. Jsi bohatá, single a úspěšná. Užívej si to. Cože? Slečno Atvelová, děje se něco. Jo, můžete ke mně, Polo, musím vám něco říct. Neříká se mi to vůbec snadno. Poslouchám. Mám pocit, že žiju v jiném světě. V alternativní realitě, kde je všechno vzhůru nohama. Čekala jsem trochu něco jiného. Měla jsem přání. A splnilo se mi. Přála jsem si nebýt vdaná, ale nemyslela jsem to vážně. Vy nejste vdaná. Ale byla jsem. 6 let. To jste mi neřekla. Tak teď to víte. A je pryč. A já nevím, co si počít. Smím něco říct? Prosím. Slečno Atvelová, jsem jediná asistentka, kterou jste měla a dnes poprvé slyším, že se s něčím nevíte rady. Úplně poprvé? Úplně. Jste barakuda. Barakuda? Chladnokrevná, dravá. Všichni ve firmě by chtěli být jako vy. Já sice vašeho bývalého neznám, ale podle mě byste měla zapomenout na minulost a užívat se svobody. Dříve nebo později to uděláte. Užívat si svobody. To jste mi řekla, když jsem se rozešla s Warrenem. Vážně? Řekla jste, že je to nejlepší věc, co mě mohla potkat. A taky, že byla. Řekla jste, že díky tomu budu mít čas na sebe. I ty uvozovky jste udělala. Čas na sebe. Opakujte po mně. Mám nový život. Mám nový život? To není otázka. Mám nový život. Chopím se příležitosti. Přesně tak, jste silná žena. Stará Penny je pryč.
Teď je čas na novou Penny. Děkuju. Je mi trochu lépe. Jen trochu? Víte, co mi vždycky zlepší náladu? Co pak? Chtěla by větší objem a zvonitější vlasy. Kvůli sebevědomí. Dobré ráno, slečno. Dobré ráno, Polo. Konečně to tady začíná vypadat svátečně. Šťastné a veselé. Vezměte si. Bez lízátek by to nešlo. To samozřejmě nešlo, slečno Atvelová. Že ne? To jo, jsou k nakousnutí. Bezva. Lízátka. Dělejte jako by nic. Šťastné a veselé. Děkuju. Jen berte. Veselé Vánoce. Máte schůzku s Gillinghamem. Z toho obchodního domu? S Andrew Gillinghamem chce změnit image. V kanceláři jsou poznámky. Co říkáte na den ošklivých vánočních svetrů? To je jako fakt. Avery. Doufám, že neobtěžuju. Ne, do 9 mám čas. Koukám, že máš mandarinku. Je to taková moje vánoční tradice a uklidňuje mě. Jsi ve stresu? Jde od toho Gillinghama. Doufám, že to vyjde. Gillinghama. Dal jsem ho tobě, protože, no, nikdo naši agenturu neumí prodat lépe. Děkuju. Bude to ohromný úspěch, Penny. Klídek, Avery. Sněz si v klidu mandarinku. Jsem přece barakuda. Položím ho na lopatky. Pane Gillinghame? Penny Atvelová. Andrew Gillingham, těší mě. Taky se těším. Teda, chci říct, těší to tu. Těší mě. Posadíme se? Jistě. Kde pak vy první? Ne, vy. Ne, vy první. Dobře. Hezké jméno. Penny, to je zkrátka Penelope? Jen Penny. Jako mince. Tak jo. Penny jako mince. Splňte mi přání. Cože? Mince se hází pro štěstí do fontána. Oh, jo tak. Jo. Takže, vy prý chcete změnu. Přesně tak. Zdědil jste Gillinghams rodinný podnik. To ano. Navzdory očekávání v něm tvrdě pracuju. O tom nepochybuji, pane Gillinghame. Pro vás, Andrew.
Andrew? Od chvíle, co jste majitelem, se prodeje snižují, bohužel. Má to několik důvodů. Mohu být upřímná? Image Gillinghams je dost... zastaralý? Omšelý, nudný. Dost, pochopil jsem. Gillinghams chybí identita. Splývá s ostatními obchody a také je málo aktivní na webu, což je velké mínus. Takže můžete zůstat zastarávajícím a nezajímavým obchodem, co prodává trouby, nebo můžete rozšířit svou klientelu tím, že zákazníkům nabídnete supermoderní online nakupování. Co třeba vytvořit pro Gillinghams nějakou apku? Povídejte. Nastal čas, Andrew. Vytvořte nový Gillinghams pro novou generaci. Pojďme do toho. Ohromila jste mě, Penny. Děkuju. Než se s námi rozhodnete spolupracovat... Dohodnu to. Vysvětlím vám naši... Nemusím o tom přemýšlet. Chci vás. Dostala jste mě už tím obchodem, co prodává trouby. Výborně, děkuji. Netuším, čím si ho tak okouzlila, ale dobrá práce. Provedu vás studiem. Potřebujete schladit? No. Byl to těžký týden. Čeká nás víkend, slečno. Který strávím v prázdném domě. Indigová 8:30. Francis se rozešla s Rupertem. Zase. Šílený. Fajn. Čau večer. Polo? Ano. Kdo to byl? Julie Rydelová, finanční. Já ji znám. V pátek míváte dámskou jízdu. Se Stewem jsme pátky trávili doma u filmu. Jste svobodná. Konec. Pořádně to zapije. To bude dobré. A každou chvíličku se tam zatočím v hlavě. Ty kecko, určitě si to tušila. Beli, no, musím říct, že je to, jako bych tě neznala. Jo. Proč myslíš? Jsi no, jako prostě... vyměněná. To bude těmi Vánocemi. To bude ono, to ty Vánoce. Jo. Jako obvykle, slečno. No jistě. Děkuju. Zkus tohle, jsou výborné. Je to Susan? Musím na ní zírat. Leda by změnila barvu vlasů. To by se Stu dal. Stu? Kdo je Stu? Kámoš. Že jsi ho nezmínila? Ještě něco nového. No jo, musíš nám říct, jaký je Andrew Gillingham. A neboj se detailů. Je to úspěšný a pohledný muž? Je milý. To jsi nám moc neřekla. Vždyť je to nejslibnější partie v celém městě. No tak, Penny, mluv. Jsem vdaná. Za práci. Prima. Jo. A navíc je to klient. To je. No. Říkejte něco. Tak co? Už máte nějaké vánoční dárky? Ne, kolem Vánoc mám nejvíc práce. Díky za připomenutí. Já je taky. To hrůza. Kéž by někdo prodával volný čas, třeba v láhvích, vydělal by pěkný balík. Koupila bys jednu a kdybys víc nepotřebovala, strčila bys ji do skříně. Přesně, přenosný volný čas. Darujte si čas k Vánocům. Věnujte ho svým nejbližším. Lepší než boty. Mnohem lepší.
Děkuji, že jste přišla. Zdálo se, že spěcháte. Jakmile mám inspiraci, musím se o ní hned podělit. Tohle je Gillingham tak, jak ho známe posledních 60 let. Nechceme změnit jen Gillinghams. Chceme změnit i myšlení a nákupní zvyky zákazníků. A to vše v té nejhektičtější části roku, o Vánocích. Hektické období. Andrew, co vás napadne, když se řekne Vánoce? Vánoční stromky. Imelí, věnce, světla a ozdoby, cukroví. A co kdybych řekla, že všechny ty věci v té nejvyšší kvalitě se dají získat kliknutím? Že mi to ušetří spoustu času. Přesně tak. Dvě slova. Hotové Vánoce. Moderní rodiny jsou stále v pohybu. Čas plyne rychle a o svácích ještě rychleji. Nikdo nemá dost času. A proto chceme nabídnout vše, co patří k Vánocům v jedné krabici. Vánoce v krabici? Gillinghams se stane centrem hotových Vánoc. V obchodě či online Gillinghams je k službám. Vánoční stromek, svazek melí, věnec, balící papír i cukroví, kterým je Gillingham vyhlášený. Neprodáváme ho. Budete. Z čeho pak je? Z optických vláken. Supermoderní stromeček pro 21. století. Zjistili jsme, že 50% domácností dává přednost umělým stromečkům. Věříme, že chytrým marketingem zvýšíme náš podíl na trhu. Úžasné. Jenže do Vánoc zbývá týden, na to není čas. No, ale tohle se bude týkat až příštího roku. Ale ráda bych na Štědrý den dala reklamu na všechny sociální sítě. Naznačíme tím, že chceme obchod modernizovat a že zákazníky čeká překvapení. Povedená upoutávka se může stát virální a přitáhnout více pozornosti než dálnice plná aut. Tím chce říct, že je to efektivní způsob, jak zajistit, aby upoutávku viděl velký počet lidí. Skvěle. To si zaslouží oslavu. Večeři u Amici. Výborně. Mám volno. Prý je to tam dobré. Nechte si chutnat. V 6 hodin. Tak v 6. Vypadáte zamyšleně. Musím přiznat, že jsem si takhle ještě nikdy nepochutnala. Znám šéfkuchaře, má talent. Jo, ten losos byl neuvěřitelný. Skvělé jídlo i společnost. Víte, jednou jsem na Aljašce lososi pozorovala se svým skvělým... Je to tam úžasné. Spousta zvěře, krásná příroda. Víte, že je na Aljašce 8 národních parků? Aljašku mám rád. Jsou tam největší zásoby ropy v Severní Americe. Znám pár skvělých obchodníků, kteří jsou odtamtud. Pomohli mi vydělat balík. Tady mám auto. Moc jsem si to užil. Jo, já taky. Děkuju za pozvání. To je má oblíbená koleda. Moje taky. Náhoda. Probírali jsme vánoční stromky, jako by věděli, jakou koledu zpívat. Vesmír nám něco naznačuje. Jsem moc rád, že na té kampani děláme spolu. Jsme dobrý tým. Co to děláte, Andrew? Moc spěchám. No, tedy jo. Nelíbím se vám. Kdepak, jste skvělý, jako z pohádky, ale jste klient. Máte pravdu, neměl jsem to dělat. Musíme být... profesionální. Chápu. Jsem vdaná. Vdaná? Ano. Vlastně ne, teda
Byla jsem, ale teď ne. Je to prostě... Komplikované? Jo, komplikované. Rozumím. Odteď už žádný flirt. Jsem klient. Děkuju. Vy stále něco cítíte k bývalému. To je pochopitelné. Po rozvodu je to složité. Nikdy nevíte, co vám partnera připomene. Je to velká... Jak se to říká? Výzva. I tak jsem si večer užila. Děkuju. Stejně jako já, Penny jako mince. Výzvy mám rád. Pardon. Výborná práce, díky. Trošku doprava. Super, takhle je to skvělé. Slečno Atvelová, můžete na moment? Jistě. Nemáme fotografa. Jak to? Odjel do Singapuru, netuším proč. To nic, něco vymyslíme. Ale co? Logan byl nejlepší. Do Vánoc zbývá 6 dní, obvolala jsem pár agentur, ale nikdo nemá čas. Potřebujeme někoho zkušeného, s dobrým vkusem a komunikujícího. Znáte někoho takového? Fotocentrum Stuarta Fischera. A mám tě. Dobrý den. Bylo otevřeno. Jasně, je to na stole. Prosím? Ta objednávka. Ještě jsem to upravil. Určitě se to bude líbit. Jo tak, kvůli tomu jsem nepřišla. A kvůli čemu? Omlouvám se, ale musím to dokončit. Pracovitý jako vždy. Pardon? Mluvím si sama pro sebe. No co tedy? Tady chcete, slečna? Co pak? Řekl jsi mi slečno. A jak bych vám měl říct? Nepoznáváš mě? Měl bych? Ne. Ne, vidíme se poprvé. Jsem Penny Atvelová. Viceprezidentka marketingu v Belfordské reklamce. Stuart Fischer. Prezident a ředitel fotocentra Stuarta Fischera. Ráda vás poznávám. Jsem i viceprezident a sekretářka. To vidím. Omlouvám se, ale... Ráda bych vám nabídla práci. Děkuju, nechci. Výborně. Co... Vy jste řekl, že nechcete? Pracujete v Belfordu. Dost známá reklamka. Jenže já teď bohužel na velkou zakázku nemám čas. Ale proč ne? Musíte mít. Paní Atvelová. Slečno. Slečno Atvelová. Nemusím nic. Mám teď spoustu zakázek a
Taky bych si rád od zakázek pro korporace odpočinul. Já vím, jenže... Vážím si toho, že o mě máte zájem, ale musím to dofotit. Chci toho nejlepšího. A to jste vy. Proč myslíte? No, protože... jsem faninka. Bude to celostátní kampaň. Pokud změníte názor, víte, jak mě sehnat. Nádherná fotka. Slečno Atwellová, našla jste fotografa. Zdravím. Andrew. Dobrý den. Jsem na to zvědavý. Já taky. Vypadá to vánočně. Díky. Máme tu skvělého fotografa. Stuarte? Ano, Andrew? V tom záběru nejsou vidět ty stromky z optických vláken. Jsou rozmazané. No, to je tak schválně. Schválně? Jo, mám. V objektivu nejširší clonu, abych snížil hloubku záběru. Proto je zaostřená jen ta tajemná krabice s logem. Jak jim uděláme reklamu, když nejsou vidět? Je tam jejich náznak. Je to lákadlo. Trochu tajemství. Neplatím tajemný. Už do toho zase mluví. Na co čekáš, běž tam. Ale jak ho... To řekni ty mě, ty vedeš marketing. Využiju to, v čem jsme tu nejlepší. Kreativitu. Že bylo, Janita. Samozřejmě můžu mít vše zaostřené, ale pak... zákazníka nenalákáme. Chceme mu naznačit, aby se zaměřili na to, co chceme ukázat. Nové logo Gillinghams. A k tomu náznak něčeho v pozadí. Přesně. Troška tajemství. Probudíme v nich zvědavost. Co je v krabici? Co je v krabici? To zjistí příští rok. Co se na rozdíl podívá? Jo. A pak mi řeknete. Co myslíte? Rozhodně to upoutá. Andrew? Jistě. Vypadá to skvěle. Fajn. Do toho. Dobrá práce. Díky. Dobrá práce. Slečna Atwellová. Vy jste ještě tady? Workoholička. Klasická. To znám. Ještě jeden den a máme hotovo. Jo, to je fakt. Jo. Nemám vám pomoct? Ne, není třeba. Čtyři ruce unesou víc. Tak díky. Díky. Bydlím jen pár ulic odsud. Rád všude chodím pěšky. Já vím. Chci říct, já taky. S klienty to umíte. Vážně? Jo. Klienti často tápou. A je třeba je popostrčit správným směrem. A v tom jste dobrá. Díky, ale byla to hlavně klika.
Ještě v tom neumím chodit. Vážně? Jo. Tak to od někoho ve vedoucí pozici slyším prvně. Je, hele. Douglaska. Tam mi vždycky připomene Štědrý den a Trh se stromečky. Ten, kde mají tu výzdobu z louskáčka a jo, všechny stromy, co... Co neprodají, potom nazdobí. Moje tradice je tam každý rok zajít. Moje taky. Vážně? Mm-hmm. Tak to se tam potkáme. Je za 4 dny. Překvapilo mě, že jste ji poznala. Vy znáte se. No, měla jsem známého, který je měl moc rád. Je dobré mít známé, kteří nám připomínají naše radosti. No, často je máme přímo před očima. Proto rád fotím ve volné přírodě. Jedno balení. Ano. Tady, prosím. Když jsem na Aljašce nebo v Georgii a zachytím medvědí mládě, jak chytí prvního lososa, tomu pocitu se nic nevyrovná. To zní úžasně. Proč nefotíte častěji? Rád bych, ale nejde to. Ptáci a krajinky mě neuživí. Měl byste jít za svým srdcem, Stuhu. Nebo si ani nevšimnete, až přestane tlouct. Co, zní to divně? Ne, jen mi nikdo neříká Stu. Jen vy. Oh, mám tedy přestat? Ne, mě to nevadí. A já bych, měl bych vyrazit. A... Oh, určitě? Jo, mám ještě spoustu práce. Tady... Díky, dejte si něco? Kde pak, všechno je v pohodě, moc vám děkuji. Jasně. Užijte si večer. Pak chtěla pomoct s výběrem kamene k Vánocům. Mně hned napadly prosincové kameny. To je tyrkis, zirkon a tanzanit. Jenže ty jsou všechny modré. A já bych raději něco do červena a zelena v barvách Vánoc. Penny, posloucháš mě? Promiň. Slyšela jsi vůbec něco? Ne. O čem důmáš? Od chvíle, co jsi sem přišla? Já vím. Co se děje? Ven s tím. Focení proběhlo bez problému. Super. A potkala jsem muže. To je skvělé, Penny. Tak ven s tím. Je to fotograf. Aférka v práci, to se ti nepodobá. Šli jsme se projít. Bylo to moc hezké. A pak začal být odtažitý, víš? Nevím, jestli to bylo něco, co jsem řekla, nebo jestli jsem už zapomněla flirtovat. Já... Možná mu došlo, že tě přitahuje a chtěl to nechat jen profesionální. Jo, to je možné. Mluví z tebe zkušenost, Nick? Ze mě? Ne, teď je řada na tobě. Nic není. To určitě. Co ti mám vyprávět? Nemám nikoho, kdo by mě s růží v zubech pod balkonem cvrlikal. No tak, Penny, ty jsi snílek, já jsem realistka. Aha. Prostě jsem zatím nepotkala toho pravého. A možná nikdy nepotkám. Nebuď se tím tak jistá, Nick. Vidím v tvé budoucnosti pohledného muže. Já vidím Sněhuláka. Dost o mě, řekni mi něco o tom fotografovi. Vezme tady si taky. Máš. Oh, moc děkuji. Děkujeme, Santo. Vezme si jeden tady, zlatíčku. Zdravíčko, Penny. Oh, zdravím. Zase vy? Něco pro tebe mám. Vím, že to pro tebe bylo těžké období a do Vánoc zbývá už jen 5 dní a... Prosím, malá maličkost. To jste neměla, ale děkuju. Proč to lidé dělají? Co to je za tradici? Tradici? Zatřepete dárkem, takhle zatřepete, co v něm je?
bomboniéra. Čokoládu poznám. Ty mě trápíš, Penny. Co? Nemůžu za to, mám dobrý odhad. To nemyslím. A popravdě trochu jsem naštvala svého šéfa. Jakého šéfa? Však víš. Proč? Zkazila jsi spřát. Přestaňte s tím. Děsíte mě. Slyšela jsi, co jsem řekla? Zkazila jsi spřání. Jak jsem... Jak? Protože jsi ho vyhledala. Měla jsi přece žít bez Stuarta. Zkusila jsem žít bez něj a docela to šlo. Ale chyběl mi a teď je zpět. To k tomu přání nepatřilo. A teď to kvůli tobě budu muset celé změnit. Co byste měnila? Já se můžu podruhé seznámit se svým mužem a možná se do něj podruhé bezhlavě zamilovat. Komu se něco takového poštěstí? Splnila jsem ti vánoční přání. Tak si to nepokaž. Haló, Stu? Tady Penny. Můžu se zítra zastavit ve studiu, abych mrkla na fotky? Jo? Bezva. Moc pěkné fotografie. Díky. Gillingham bude nadšený. No hele, z optického vlákna je najednou něco tajuplného. Prodáme milion stromečků. No, většinu práce odvedl foťák. Ale kdepak. Jste vždycky skromný. Vždycky? Vždycky. A kde se to vzala? Kdy jste to vyfotil? Zítra bychom se měli vrhnout na tvorbu záhady hotových Vánoc. Objednal jsem kvůli tomu makročočky, aby byly co nejtajemnější. A co vytvořit s novou zimní atmosféru pomocí toho generátoru mlhy? Dobrý nápad. Že? Fakt spolu děláme prvně. To cukroví je úžasné. To peče sestra. O Vánocích se vždycky pořádně vyřádí. Vánočky, cukroví, pracny, ale teď je nechutnej. Jak víte, že nemám rád pracny? A kdo má? Ty jsou nádherné, Stu. Díky. Nejsou jen tak ledajaké, jsou plné života. Musíte jít za svým srdcem. Máte velký talent. Oh. Tahle je ze všech nejlepší. Viď, že jo? Tu mám nejraději. Nechtěl byste ty fotky vydat knižně? Jak to víte? O vydání knihy jsem vždycky sníval. Můžu být upřímná. Jistěže. Co kdybych ti řekla, že jsem někdo jiný, než se zdá? Nejsem Penny Atwellová. Viceprezidentka marketingu, nic nevedu, jsem jen textařka bez sebevědomí, s velkými sny. Jednoho dne jsem se probudila v jiném světě, kde jsem úspěšná, mám vlastní kancelář, mám asistentku a krásné auto a nevím, jak jsem se sem dostala. A jak se dostat zpět do svého světa. Vím, o čem mluvíš. Vážně? Jasně, takhle si připadám často. Občas si říkám, co bych teď dělal, kdybych se
v minulosti v něčem rozhodl jinak, někdy máme všichni pocit, že si nezasloužíme úspěch a jen se přetvařujeme. Rozumíš mi? Oh. Omlouvám se, musím to vzít, jedná se o ty čočky to na zítra. Nic, já se stejně musím vrátit do kanceláře. Uvidíme se zítra. Dobře. Fajn. Ano? Jsem zvědavý, kdy to dorazí. Už by to tady mohlo být. Penny? Na slovíčko? Jistě. Čekáme na čočky. Měly by tu být každou chvíli. Nebojte, toho čekání nebudete litovat. To doufám. Nerad platím lidi za to, že sedí. Jo. Stu, jak to vypadá? Je na cestě. Díky bohu. Poslyš? No? Drží se skvěle. Nestresuj se, prostě dýchej. Potřebuj? Hlavně dýchej. Ty čočky. Tak jo, dýchám. A teď úsměv. Cože? Úsměv a dýchat. Dýchej a usmívej se. Zdravím, nečeká někdo na makročočky? No konečně. Moc mě to mrzí, musel jsem zatáhnout za ní. Brian, ne! To jsi ty! Jsi fakt tady! Pro pána! Tak ráda tě vidím. Taky tě rád vidím. Dělá tu práci s takovým nadšením. Měl bych chodit pozdě častěji. Penny, tohle je Brian. Brian je majitel nejlepšího krámku s foťáky na celém východě. To ví každý. Vážně? Nazdárek. Prosím o pozornost. Všichni ke mně. Ano, mám ošklivý vánoční svetr. Zdá se, že nikdo si té zprávy, že je dnes den ošklivých svetrů, nevšiml, ale já to chápu. Ale nesmíte ignorovat, že zítra 23. prosince máme vánoční večírek. Nezapomeňte si koupit lístek do tomboly. Dle přání slečny Atvelové se veškerý výdělek z tomboly daruje na charitu. Také nesmíme zapomenout pogratulovat Paule za ten nejošklivější vánoční svetr, který jsem kdy viděla. Fuj. Děkuji. Díky. Přijdeš zítra, že ano? Doufám, že se zítra uvidíme. Asi bych měl jít. Jo. To si nenechám ujít. Jsem zatáhla. Večírky jsou tvoje záliba, já je neznáším. Moc ti to sluší. Díky. A navíc je tu spousta svobodných mužů. To je humor? To netuším. Hned jsem zpátky. Večer, Avery. Gratuluji, je skvělá. Spokojenějšího klienta jsem nezažil. Děkuju. Andrew asi zvládla na jedničku. Řekli mi všechno o svých nápadech a mě úplně ohromilo, jak výtečně si jeho myšlenky dokázala zrealizovat. Takže se usmívej a užij si Vánoce, zasloužíš si to. Šťastné a veselé. Šťastné a veselé. Hotové Vánoce. To je nápad. Jak jsi na to přišel? Dostal jsem nápad a bylo to. Báječné. Omluvte mě, pánové. Slečno Atvelová. Polo, vypadáš uchvatně. Děkuji. Prodávám lístky do tomboly. Kolik byste chtěla? Koupím si jich za $100. Tak dobře. Snad vyhrajete tu dovolenou v Karibiku. Je to romantická dovolená pro dva.
Dýchám, usmívám se a dýchám. Pokud si mě během 10 vteřin nevšimne, nejsme si souzeni. Fežáku. Tak takhle slaví Vánoce reklamní agentury. Moc pěkné. Nemáš v kabelce místo na Homra? Nevynikající. Tohle je moje sestra Niky. Ráda vás poznávám. A já vás. Díky za pozvání, Penny. Není zač, Briane. Tohle je má sestra Niky. Ahoj. Rád vás poznávám. Ahoj. To je Homer? Jo, to je. Chceš ukázat, kde je? To chci. Tak jo. Homere? Zajímavé. To je osud. Ananananana. Nebo zlý sen. Já bych rád dokončil tu naši včerejší debatu. Dobře. Musím ti něco říct. Já ti toho taky musím hodně říct. Tomu by si prostě nevěřil. A je to vážné. Setkání s tebou pro mě bylo nečekaně kouzelné. Nevím proč, ale strašně mě to k tobě táhne. Já bych možná věděla proč. No. Nevím, jak ti to říct, tak budu upřímný. Já jsem se... Stuarte, promiň to tak pozdě. Teda tobě to dnes sluší. Lily, tohle je Penny Atwellová. Pastě mi stromečky. Hodně jsem toho o vás slyšela. Umělé stromky mám ráda. Lily je má snoubenka. Ráda vás poznávám. Aha. Jo, jo, jasně. Stu odvedl velký kus práce tento týden. Tak vidíš, měl bys pro firmy fotit častěji, jde ti to. Na otce to udělá dojem. Lily vede okružní plavby. Právě se vrátila po 2 měsících z Mexika. Ole. Stuart taky... Rád kvůli focení cestuje, že? To není práce. Ptáci a krajinky nás neuživí. No, je dobré řídit se srdcem. Omluvte mě. Stuart má snoubenku. No a? Je milá. To je. On je váš bývalý muž. Už to dává smysl, že k němu něco cítíte. To je úleva. Ten se vybarvil. Já říkal, že je to sex. Omluvte mě, chci být chvíli sama. Kdybyste si chtěla promluvit. Jsi včera zmizela. Nemohla jsem tě najít. Jednu věc o mě nevíš. Jo? Bývala jsem úplně jiný člověk. Nevážila jsem si toho, co mám. Teď jsem o to přišla a je mi smutno. Promiň, to nic.
Mám rande. Cože? Jo. Dneska? Jo. Na Štědrý den? Ano. Ale nemusím na něj jít. Ne, to je super. Je to Brian? Ano. Já nikdy jsem nikoho takového nepotkala. A vděčím za to tobě. Jakmile jsem ho spatřila, jako bych ho už znala celý život. Jo. Já jdu. Moc ti to přeju. Díky. Promluvíme si o tom všem zítra. Rozhodně. Užijeme si super den. Užij si, rande. Díky. Běž. Tak jo. Pak ti povyprávíme. Jo, užij si to. Krásný stromeček. I když je jenom umělý. Oh. Teda vy máte odvahu. Já tě varovala. Víte co? Nestojím o to přání. Zrušte ho. To není jednoduché, nemůžu lusknout prsty. Proč by ne? Když jste mi to přání splnila, tak si ho vemte zpátky. Zkoušela jsi někdy něco vracet, Penny? Musíš vystát frontu, musíš mít původní obal a účtenku. Vždyť původní obal i účtenka jsem přece já. Chci svůj život zpět. Svou práci. Svůj neuklizený dům. Chybí mi, Stu. Strašně moc. Tak mi řekněte, jak to můžu napravit. Je mi to líto, ale šéf řekl, že možná příště. Tak tomu prostě budu muset říct pravdu. O čem? O tom všem, o tom přání. O všem. A vím přesně, kde ho najdu. Můžeš to zkusit, ale neuvěří ti. Uvidíme. Už se těším na toho slavného louskáčka. Taky. Je to tamhle. No to je krásné. No tak pojďte. Douglaska. Ty tvoje stromy. Rostomile. Co to tu dělá? Pojď, Stuarte, začíná to. Hned tam budu. Tak ale honem. Neboj. Tady jsi. Co tu děláš? Štědrovečerní tradice. Chtěla jsem tě znovu vidět. Čekal bych spíš opak. Je všechno v pořádku? Nebo snad fotky? Ne, všechno je fajn. Už se mi na té kampani nechce dál dělat, ale... Proč? Hotové Vánoce? Ha, to přece nejde. Vánoce nejsou něco, co lze jednoduše vytáhnout ze skříně. Je to víc než ozdoby, stromeček a cukroví. Jde o ducha Vánoc, o tradici. Být s lidmi, které máš rád. To se do krabice nedá. V tom máš pravdu. Stuarte! To musíš vidět! Poslyš, Stu, já...
Začni. Začni ty. Ten večírek, chtěl jsem ti to říct, ale byl jsem hrozně zmatený. Já vím. Tohle bude znít šíleně, ale co jsem tě poznal, co jsi přišla do studia? Mám pocit, že tě už dávno znám. Zní to fakt dost šíleně, co? Vůbec ne. Je to jako déjà vu. Tak, Stuarte! Miluješ ji? Je hodná. A budete se brát. Ano. Samozřejmě. Jinak by to ani nešlo. To na tobě miluju. Ne, promiň, to je v pohodě. To, ne, neomlouvej kdyby se. Jdeš za svým srdcem. Slíbíš mi, prosím, něco? Ano. Kdybychom se už neviděli. Nezapomeň na mě. Slibuju. To jsem tu našel. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. V jiné době, v jiném místě. Dobře. V jiné době. Není ti nic. Jsem doma. Co dělá? Veselé Vánoce, Nedo. Veselé Vánoce. Nedo. Veselé Vánoce, Taylor. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, Chad. Veselé Vánoce. Oh, Brian. Jsem rád. Veselé Vánoce. Telefon. Haló? Ano. Šup nahoru. Vážně? Děkuju. To bylo z práce. Povýšili mě? Ráda. Moc ti to přeji. Děkuju. Ale odmítnu to. Cože? No, zítra odlétáš na Aljašku, že? Jo. Chci letět s tebou. Musíš dokončit knihu a potřebuješ někoho, kdo ti pomůže se zařizováním knižního turné, s marketingem tady a v zámoří. Znáš někoho, kdo by to zvládl? Já jo, teta Penny. Přesně tak. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce.
Proč tak najednou? Splnilo se mi vánoční přání. A to bylo? Miluju tě, Stuart.